Takže čau lidi, vítá vás tady Mortis a dneska půjdeme hrát Rainbow Friends. Tady s mým kámošem, teďka se vedle mě krčí. My sice nejsme to, jako nebude tady bohužel mluvit, protože nejsme nějak na sebe udělaný. A takže já si myslím, že můžeme jít na to. Tak jdeme teďka tady do téhle dvojky, nebo co to je? A no, doufám, že tady tu hru vyhrám. Počkej, vlastně. Já se kouknu. Yes. Čekej. Do parkínka. Leaderboard. Ještě jsem úplný nubák. Kurňa. Jej. No, to nebudem řešit. Kouknu se na chvilku rychle, kolik mám vinu. Ne, no, tak to asi neuvidím, no. Jo, počkej. Takhle. Dáme skip. Skipy. Doufám, že nechcípaneme hnedka jako první. Já už jsem to mega dlouho nehrál, takže vlastně to. A já ani vlastně nevím, kde zjistím. Sakra. Setting nejde. Shop jde. Koukneme se, co je nového. Jo, minus 600. Jo, počkej, tak se dám kouknout na úvod. Od skip. Jo, já jsem skoro první. Kámo, mý chábr je první. Nic. Co to je? Kámo, já mám lagy. No to je jenom. Já jsem ve stromě. Co to je? No to je jedno. Takže fanděte, dejte prosím like, odběr dole, pokud jste noví. A doufám, že dneska aspoň dosáhneme 300 odběratelů, protože tomu chybí fakt málo. Takže doufám, že to dáte. No, my teda půjdeme teďka hrát. A kámo, Jo, wow. Jo, tady to je ten můj kámoš. Jo, wait, Jonathan. Ježiš. Jo, už to slyšíte, jo. Viděl jste tady tu myšku. Dělám si srandu. No, tak jdeme. Tady je můj chábra. Kam hledáme baterky, není tady? Není. Čus. Kamo, mě zajímá, kde bude Blue. No vždycky bývá tamhle, ne? Jest tamhle. Takhle se kouknem. Není tam? Jdou tam lidi úplně v pohodě. Kámo, neberte mi ty žárovky. Tady je. Kde je Blue? Kurňa, co to bylo? Aha, tak to musel být nějaký hodně blbý člověk. Jo, ty vole, ne, kde je? Fuj, já jsem nevěděl, kde je. Já jsem se tak zlekl, kámo. Jak mě viděl, fuj, já jsem se lekl, že už budu první, co chcípne. Jo, běž. Jo, nikoho to nezajímá, běž. Kam dej zase? No díky. Páčko. To nejde zpátky, že ne? Yes, není to můj kámoš. Takže bude tam a já jdu vrátit žárovky. Nezajímá, kolik jich je, 12, takže teďka bude mít 15 a takže jich bude chybět 10. Uj. Kámo. Já se bojím, že sem půjde ten Blue. Hlavně ne Green, kámo, ten je hrozný, to nenávidím. Já nemám tak rád, když po tobě, jako jo, yellow je úplně easy
si skočíš nad hradem a jako seš úplně volnej. To se nechávám občas i na schvál chytat, aby... A tak my se půjdeme kouknout takhle tady. A kde pak někdo bude? Nevím, kde bylo absolutně. Kde jste? Čau, bro! Kolik máš? Tam tady někde je snad. Ty vole, tam je blue. Ty vole, kámo, jaký debil se nechal chytit. Kámo, jestli tady bude green, taky normálně jsme... Teď kdyby na nás vykoukl green, ne? Pojď, chabí. Jdem dolů. Tady by mohly být. Yes, tak oky. Tak jsme v poho. Yes, kolik mám? 750. Co to je? Ty vole. Kámo, to je mega hezký. Si možná na to budu šetřit, pokud to tam minule příště bude. No. Jako... Jinak... Mi prosím vás potom řekněte... Jej. Kde mám ukázaný ty viny, jo? Počkej, ne. Já jsem první. Já jsem nejlepší. Já špatku, ne? Já jsem tam jel. No, nechci skipovat, jsem zapomněl úplně, co se tam děje. Jo, jelo vlastně, jo, dobrý. Look what no, bla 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 bla. Sus. Mám mega malou. Ty vole, proč? Ježiš, hasičáky, jo, to jsem nenáviděl. Jestli kámo tady bude hnedka žlutý, tak běžím za ním, kámo. Kde jsou? Ty časy krásný. Tady někdo je? Nebo čo je? Jo, je tady, jelou. Vlastně před ním se hýbat můžeš v krabici. Jak. No, tak to není. Tady někdo asi nebude. Čaučku. No, chyť si mě, vole. Ja. Papa. Doufám, že umí se skočit, vole. No a pokryj si to takhle tady krásně. Neviděl hlavně. Tak a běž. Kam, kde je green vlastně? Fuj. Já jsem si myslel, že tamhle to... Ty vole, on neumí se skočit. Kámo! Hele, stožár. Já se asi můžu slíknout. To jsem řekl velice krásně. Radši. Yes, blue. Ok, já jdu s krátkou. Ono vlastně do zkrátky. A já můžu do zkrátky. Kam yes, bude jich 9, pak ještě potřebujeme 6. Kam já nechápu. Ne! Jabl. On by mě možná přiblížil, a teďka už ne, když jsem tady. Jo, no, otoč se, kámo. Dobře. Jak. Doufám, že... Ty vole! Nenávidím tě, Green. What the f... Co to je? What to je? No. Doufám, že jestli máte TikTok, tak prosím vás odebírejte, sledujte Matyho 20. Budu velmi rád, když tak se mě vyhledejte pod jménem vlastně to Maty Neumann, myslím. A dohromady s velkým malým písmenem.
A to budu moc rád, když ho dáte odběr. Teda sledovat. Tady jsem. Se nemůžeš, co bro? Ha? Vole, nemůžeš sem. No pojď tady pojď. Ja. Já jsem skočil. Počkej, to jsem nevěděl. Aha, ne. Já chci si... Jump. What the hell? Tady už asi nikdo není. Mami! Ja! Tady přelezet se mě chyť, bro. Nějak pomalu, kámo. Já si dát mobil na nabíječku, ale zase tím zjistíme, kde je můj chábr. Kam to jsou lagy. Kam doufám, že už nechci. Jo, ne. Kámo, nebaví mě to tady, já musím skrabit až dovnitř, vole. Když se potkám po cestě s novou Greena, tak já normálně ne, co dělám, já normálně přes. Bude se kámo se mnou kamarádi, co já se s tebou budu točit, vole. Kámka, že bych... Počkej, hej, Blue? Tak prý ne, no. No. Když by tady šlo jako by snipet, prostě, že by si vzal snipu, tam je hele yellow a boom. To by bylo mega dobrý. A sice by se potom asi nějak musel spawnout, protože to by bylo celkem hodně na hovínka. Počkej, dali jsi nahoru. Cože, ono jde z krabicí? Jestli tam bude green. Moje záchrana. Jo. Já sorry lidi, že takhle pištím. No, každopádně tady je můj kámoš a chybí jen 2 stožáry. Kouknu se, jestli se nejsou modrý. Nejsou. Kdo něco napsal? Ale to. Ja. Co to Co jsem udělal? Kdyby tady šel green a z té strany modrý, já bych nedošel. Ja, ne. Tohle je předposlední. Fej. Kde je? Proč jsem mi ukazoval? Tady takhle. Jak jsem byl to, tak asi tam a někde. Co kdyby byl v té modrý týr, nevím, jak se tomu říká, bylo něco. V tom hradu prostě, víte. Jak to myslím? Kam? Kdyby byl... What the hell? Můžu tady jumpovat. Aha. My jsme 2? Vole, co je? Bro, na nás nemáš, vole. Jsme lepší, jak ty? Kámo, my jsme sami 2, vole. Znáte tu songu? Sami dva. Tam kroužil, bylo to tak. Holubici pouštěl do oblak, já neumím zpívat. Počkej, tady je i ten. Tady je i ten světle modrý, víte, co myslím. Ne? Nebo není? No, radši jdeme pryč. Tady je jediná šance, že by tady byl žlutý, což asi nebude. Ne. Jdeme jezdit? Ne, kámo, že tady byla taky Lucky's Cookies fund.
Lukýsku! Matýsku! Kdyby sem přišel Blue, kámo. On by se tak sesral. Tady nemůže být, ne? Ha? Lolik. Jdu špatnou stranu. To se nebude Lukýska. Lukýska! Jo, já ji vlastně pustím, když mám krabici. Já jsem močka. Ne, ty vole! Nepadej dolů, močko! Kde seš? Nefňukej, prosím tě. Teď nepadej dolů. Jestli spadneš... Regulárně o nich našel 6, teda 5. Ty vole, to je... Hi, Barbie. Kam jdeš? Ne! Jo, dobrý, huj. Jsem se lek, že to není žlutý. Jo, prosím tě, nejsem takový debil. Tak to dostal přes prdel. Já, boj. Kámo. Jedna Lukýska. Nemůže mě vzít, ne? Kam je letí? Kámo, jestli to borec zvládne. Ještě modrý někde. Fuj, jsem se lidi, chce jít sem. Dolů radši nepůjdu, protože tam je greena, ne? Yes, není. Tak, jestli odsud vyleze ten blue. Jo, počkej, jak se to jmenuje, Blue Skittles. Říkej, jestli greena šla sem, tak já jsem negeru. Tady bude greena, že jo? Díky. Tam byla greena. Kde? Kde? Ty vole. Pomalu. Pomalu. Fuj. Ty vole, abych... No kámo, nepřibližuj se k cíli. Teda vlastně, co to mělo, jo, přibližuj. No ne. Kde? Kámo, ještě... Neotravuj mě. Počkej. Žlutý nesmí být někde... Co děláš? Fuj, teďka jsem se zachránil jako kráska. Jo, máme to. Možná, pokud donesu. Sas. I díky, bro. Kámo, 900. No, vlastně teďka máme hledat ty milky. A tady bude i ta kráva světle modrá. Ne, kráva, co to mělo? Co to bylo za... Ty vole, greena. Migrýna. A nejhorší je, když hledáme Lukýsky.
Tady někdo bude teď. Já to úplně tušil, vole. Jak? Počkej mě. Nej nahoře něco. Já se zkusím sednout. Čo ne? Radši, kdyby tam na mě vylezl Blue. Co to je tady ten kyblík? Jen 9 jich vlastně hledáme. Tam nemůže být Greena teďka. Když byla tam dole. No. Laser Touch Place. Jedeme. No, jelikož už natáčíme 21 minut, tak za chvilku bychom to mohli mít dokončený. No. Počkej, co? Našli jsme 3, 2 mlíka. Tady je i ta jedna zubatá taková svíně. Tady je! Svíně černá. Dobrý, svína černá nejde ke mně. No, svíně černá. Jde ke mně. Ono se vlastně nesmíš u ní hejbat, koukej. Tak teďka se mě... Jo, dobrý, to je jiná. Taky svíně černá. Víš, kde jsou ty sugary? Sugar. What the... nemůže jít Greena, že ne? Greena. Je tady někde ta svině černá? Počkej mě, no, krásně, počkej mě. Cože? Co to bylo? Počkej. Co se to právě teďka stalo? Ta černá svině, druhá, byla nahoře. Ona vylezla po žebříku. Počkej, to nedává smysl. Jak může vylízt po žebříku? Nějaká příšera z Rainbow Friends? To nejde. A možná tady ten světle modrý asi, jo. Ten asi může. Počkej, já nemám. Máš? Dobrý, máme to. Skipneš to, nebo ne? Yes, OK. Tady to čas nenávidím, upřímně. Já se nechci. Yes, počkej, tady to bude ten malý oranžový, jako v jedničce. Pojedeme spolu, chabra? No. Bude to trvat tak nějak 25 minut, podle mě. Hej, tak už jeď, ne? Jo, se protahujeme. Tady takový. To je paní učitelka. Takhle se protáhněte a já. What the Tíri. Ne, to je
Počkej, že by to byla zkratka. Jo, aha! Rozdít se trošku. Jo, já jedu. Já se neotáčím, kámo. Jako... Co to? Kuky, lukísky. Exit, já chci exit. Teďka pojedu do prdel. Dortík! Můj dortík! Já chci dortík! Hey, bro, what the fuck, man? Hey, you was this high soup? What the... Hi! No. Hi. Moc se mi líbil, ale musím tě opustit. Jsi moc velký hajzl. Jo. A oranžovou barvu nemám rád. Ty špíno. Co se stane, když se nakloním do té lávy? Asi chcípnu, ne? Nebo ne? Tam já nechci, abych cípl. Šibo. Ale kulokýska. Velká. Já nechci, abych cípl my best friends. Hej, Barbie. Hej. A to jo. On nebyl tam náhodou. No. To je nevím. Vedle. Jsem nejlepší mistr ve vybice. Který bude žlutý se propadne. Já se to věděl. Hi. Kamo, kdyby se to zpomalilo a bylo to furt zpomalený, tak by mě to chytlo. Já nenávidím. Ne. Kamo, nejradši bych jel doleva. A teďka pojede za mnou. Kde jsou? Tamhle. Seš verisus, když máš jen 2 nohy. Jak tě můžu vidět, když... No koment. Tyhle ty bouráchu. Jak může být přede? No ten smradoch. Najdám si srandu, je to velice velký chábr tady to. Jak. Nějak nás tam asi nevidíš, co? Ale když tam nejsme. Tak jo, fakt, tak lidi, děkuju za zhlédnutí, děkuju moc za to, že jste se na mě podívali, děkuju moc za like, pokud jste ho dali, a za odběr, pokud jste to nový, a my se s váma loučíme. Tak čau!